Ahoj, vítám tě u nového videa a dnešní video bude konečně Jewelry Tour. Každopádně, už tady máme šperčičky. Takže pojďme se na to vrhnout, protože toho je celkem hodně. Jako první, já se ho dám rovnou na ruku, abyste viděli, je to s písmenkama, jo. A je to tady ten Eat Me náramek, jo. Tady ten náramek jsem vlastně, mi strašně je prostě jakoby vtipný, je strašně funny. Občas ho nosím, prostě, když třeba někam jdu, když někam jedu. Takže tady to je hezky s takovýma perličkama, s písmenkama a tady s nějakýma zlatýma věcma, korálkama, který už oxidujou pěkně ze Sheinu, jo. Jinak myslím, že to je z Actionu, nevím, a z Kiku. Takže to je první. Další tady máme, začneme s těma s písmenkami, jo. Tady ten miluju. Je to můj Eilish náramek, protože I'm the biggest fan, prostě Billie. Billie je moje láska životní. To, že nejdu na koncert, mě sere pěkně, protože takovou strašně jsem na mě chtěl, ale lístek za 10 000, double it and give it to the next person. Fakt ne, a navíc já jsem stejně pryč, takže... A navíc to není jako naposled, že jo, co tady je, snad ne. No, takže to je můj Eilish náramek. Jinak, chtěl jsem vám natočit vlastně můj jako upřímnou recenzi, protože včera jsem byl v Douglasu a byla tam Your Turn a reálně komu to voní, jako promiňte, ale prostě Your Turn nevoní. Mně to nevoní. Jako i mý mamce prostě říká, že je to slabý. Mně nejvíc vonila asi 1 a 2, 3 tam že neměli. Ale ta Your Turn je prostě overrated. Mně se líbí to balení, ale vlastně ta Your Turn je, myslím, že tam je jako ty hlavní tóny, je broskev, kokosová voda, asi. No prostě, hodně tam jde cítit ten kokos a broskev, ale prostě mně se to nelíbí. Nevím proč, ale mě není nějak sympatická, takže moving on next. Potom tady mám můj náramek Joy, který nenosím, ale ani nevím proč. Prostě já mega chci prostě nosit jakoby matching náramky vždycky k mému fetu. A tady ten se jako k žádnému mi nehodil, takže jsem se ho reálně nevzal, což je celkem škoda. Protože ho mám rád a má jako celkem hezkou takovou jako tyrixovou barvu, petrolejovou. No. Další náramek. Další náramek tady mám tento XOXO růžový. Jo, který mi je malej, takže to je proč ho nenosím. A nevím, proč jsem ho nerozstřih a nezvětšil jsem ho, ale asi si ho zvětším nebo ho někomu dám. Protože je celkem hezký, takový jako růžovoučkej, ale asi jako nic pro mě. Jako růžová je hezká barva, ale prostě já nenosím jako růžovou. Takže next. Jako další tady mám tento NDA, protože NDA je jedna z mých nejoblíbenějších písniček od Billie, ale zjistil jsem, že i Megan Thee Stallion má NDA, ale to jsem ještě neslyšel, jo? Ale prostě je víc písniček, které se jmenují NDA, ale tady to je zrovna ta od Billie, jo? Tak jakoby ona tam brečí, chodí po té silnici a okolo jedou ty auta, jo? Chápeme, dobrý. Takže to je NDA náramek, který taky občas nosím. Když mám takový jakoby soft fit, tak mega se k tomu ty perly prostě hodí. Miluju. Tak, jako další tady mám Guess. To je moje oblíbená písnička taky od Charlie a Billie. A je to samozřejmě z té písničky, reálně, Guess prostě. A věděli jste, že vlastně originál je bez Billie. Já jsem ho slyšel a je celkem taky fire ta písnička, takže doporučuji si ji pustit, protože je mega overrated a podle mě o ní nikdo neví. Jen editoři, kteří dělají edity na Challengers, prostě. Protože ji tam mega vždycky používají. Když si tam muchlujou ty 3, tak tam je vždycky ta písnička, no. Takže to je Guess náramek. Mě trošku vystřelil. Ten je hezký, taky takový perličky, průhledný náramky, prostě hodí náramky, průhledný korálky, ale jako hodí se k sobě a prostě ten zlatý nápis, protože jiný reální písmenka nemám. Next. Tady mám tento Lana Del Rey náramek, který je prostě strašně
hezký a takový úplně, jsou tam prostě hvězdičky a tady takhle hvězdička. Je to jakoby LDR, jako Lana Del Rey. Jako někdo, koho nebudu jmenovat, se mě zeptal, jestli to znamená Lidově demokratická republika. Fakt ne. Fakt neznamená. Znamená to Lana Del Rey. Taky. My top artist. Prostě měl jsem jí i na Spotify Wrapped. Jinak nevím, jestli jsem jediný, ale to Spotify Wrapped jakoby z roku 2024 bylo úplný hovno. Reálně co to bylo. Já tam měl prostě na 3. místě člověka, kterého jsem neposlouchal, ty vole, když jsem poslouchal jen v lednu. A v únoru maximálně. Takže prostě, what the fuck? What the fuck? Nechápu. Takže to je Lana Del Rey náramek. A menší backstory. Já takhle, když se koukám, tak já už tady asi nemám s písmenkama, takže moving on na bez písmenek. A začneme s mýma favorite, jo. Takže hned tady na mě kouká tady ten. On už jakoby mluví sám o sobě. Reálně tady to prostě křičí moře. Já nevím proč, ale to je prostě úplně moře. A mega rád ho nosím a vždycky ho mečuju s tady tím mušlečkovým náramkem, protože je to nádhera prostě. A řekněte mi, že to není prostě hezký. Oni tady ty dva se k sobě úplně hodí prostě. Úplně nádhera prostě. Miluju ty dva. Tak a jako další rovnou, tady koupím tady ten mušlečkový náram, který jsem fakt nedělal. Mám asi z Chorvatska. Ale tady ty mušlečkové věci. Miluju. Jsou jako... Jo. Tady mi to prasklo v zoo. Tady mi to prasklo, když jsem na to sednul. A tady to třetí, nevím proč prasklo. Tam jsem si dal tady ten korálek. Takže to nevím proč prasklo. Guess we'll never know. And that's okay. Tak, jako další, tady máme asi tady ten E2K rádoby náramek. Ten mám taky rád, ale moc to nenosím, protože nemám moc takových baby blue prostě věcí. No, stává se. Ale fakt je takový jako hezký. Úplně cutesy. A ty hvězdičky jsou tam mega hezký, prostě se to k tomu úplně hodí. Takže one of my favorites, prostě bracelets, to je to slovo. Jo, jinak, jestli vám vadí moje jsem tam poblil. Jestli vám vadí moje angličtina, tak jakoby scroll down. Duh. Prostě, já vím, že nejsem prostě nejlepší v angličtině, já to vím. Ale prostě nechte mě žít to moje. Jo, radši nechte. Jako další náramek, který jsem samozřejmě taky nedělal, je tady ten z nějakých... To je něco s uhlí, myslím. Nevím, uhlí. Lávový kameny. Už uhlí, ty vole. Prostě to jsou tady ty hezký lávový kamínky. A celkem je tam dobrý provázek, jako hodně dobře drží, takový elastický. Já mám nějaký taky ze Sheinu za 15 korun, jo. Dám tady fotku, jestli ho teda najdu. Ale ten taky jako slouží, takže next. Jako další, tady máme tady ten. To je jakoby taky, se mi líbí, takový jako hezký. A taky ho k ničemu nemám, jakoby nemůžu ho k ničemu nosit, nevím proč. Ale jakoby mně se líbí, že prostě on je hezký. Pokud třeba máte bílý triko, I guess, a prostě černý, třeba baggy džíny, prostě mid outfit, co si budem, ale hezký, tak tady ten náramek se k tomu úplně hodí. A pak třeba to vymečovat, ne, tak to ne. Beru zpátky, nemečovat, jen jeden, takhle, noste, jo, protože možná s těma, tak s těma mušličkama. Podle mě k mušlečkám se prostě všechno hodí, jako co si budem prostě. Mušle jsou nejlepší, nebo náramky z mušlí. A naučím se, jednoho dne se naučím, jak se dělají. A prostě udělám si ho. Protože mega teďkon pojedu vlastně 2krát do Itálie a aspoň potřebuji v jedné Itálii ulovit, kde bude ještě s korálkama zaplatný, protože to je mega hezký. Takže moving on, the next one je, nevím jaký, tady ten.
tady těch hezkých kamínků. Ten jsem si koupil v Lounech na trhu, jo. A nějaká ta vyhulená babka, která mi ho prodala, řekla, mě se chytla a řekla, ať tě doprovází nebo úplně nějaký hovno. Jsem byl jakože, tak díky asi. Jako co jsem ti na to měl říct, babe, promiň. A customnul jsem si ho, jo, protože on mi prasknul. Já prostě jsem se hlásil ve třídě, učitelka mě neviděla, jak jsem mrdnul s tou, tak jsem prostě mrdnul s tou rukou o stůl a prask mi, rozletěl se po celý třídě, takže ani nemám všechny podle mě. Nějaký tam pořád doteďka je třeba pod skříní podle mě. Takže to je tento, který jsem samozřejmě taky logicky jsem ho nedělal, no. Tak další je tento. Prostě obyč, takovej hezký náramkys a k němu asi nemám jako moc co říct. Ten jsem si taky udělal, jako mně se líbí asi jako, že takový prostě jakoby obyčejný a můžete ho reálně prostě ke všemu se ho vzít. Že je takový jako univerzální. A jak vidíte, tak je tady ta černá a taková jako tmavě modrá. Taková barva, jako má Eyelash 2, takový ten parfém. A mega prostě hezký. Takže další tady mám asi tady ten. To je takový mega random, protože tady ty v té sadě jsem neviděl, jak použít, takže jsem je použil do toho. Ale takový hezký. Hezká holka. Asi ho začnu i nosit víc, protože je fakt hezký. A nějak ho vymeču. A zase se třeba hodí, že jo, k tomu. To je úplně, vidíte to duo? Já si to dám na ruku, abyste to viděli, jo. To mě teďko napadlo hezký duo. To jako budu nosit někdy. Třeba na pláž. Tady to hezký duo. Tak se sebe prostě hodí. Mně připadá, že umím jako k sobě mečovat šperky, jo. A jestli se nemyslíte, tak je to v pohodě. Jako, to je můj názor. V mý bublině. Do který vy nevidíte. Tak jako další. Tady mám tady ten s tou hvězdičkou, který je taky rádoby Eat UK. Jsou to prostě perly. Tady je občas stříbrná nějaká tečka. Stříbrný malý korálek a hvězdička. K němu asi nemám co říct, je jako takový prostě hezký. Na nošení, prostě občas, na nějaký příležitosti, pokud zase máte nějaký outfit k tomu, že jo. Yeah. To je k tady tomu, jinak ty moje náramky třeba mega drží. V životě se mi nestalo, že by ten můj rupnul. Takže to je asi jako úspěch, no. Tak jako další náramek, kde mám tento. Jo. Ten je mega random. A ty ruce vypadá líp, co si budem. Jo, jinak, ono už, kdy poslouchejte, jo. Já když vypnu ty světla, já vám ukážu, jak vypadá ten setup, jo, abyste nebrečeli, že tady je jako špatný světlo, jo. A když tady to ještě vypnu, to je ten ring light, když to vypíná. Takhle, jo, abyste si jako nestěžovali na osvětlení. Já to samozřejmě dám zase zpátky, ale jako mám celkem, bych řekl, dobrý nasvícení a už mám vyhlídnutý i mikrofony. Takže možná už v červnu v Itálii už možná budu mít mikrofonek, takže to bude mnohem lepší. Jinak fakt, jako já vím, že tady pořád kycám, no pořád. Prostě říkal jsem to jako v tom videu a říkám to i třeba svým kamarádům, že prostě jo, v Itálii ty vlogy, to bude bomba. Jinak z té Itálie, ono to asi bude vycházet jako po té Itálii, že já už budu pryč, ale bude to jako vycházet a bude to mít třeba fakt díl, bude mít 40 minut, takže pak si vezměte jako pití, jo, k tomu. Doporučuju. Tak, to ještě ne. Tady ten náramek, ten je taky takový jako hezký. Wait a minute. Aha, tak ne. Ten je takový jako hezký, ale taky nemám jako k čemu si to vzít. Jako další tady mám, budu to brát po dvou, jo, protože jak vidím, tak už je 18 minut a to jsem teprve u náramku, jo, takže skvělý. Tady mám tady ten s tou Kitty na pláž a se ho dám nějaký z mých kamarádek, když tak napište do to.
Když tak mi napište do zpráv, já vám dám kamarádkám, ne s tím lidem. A je tady ta nádherná kytička. Já bych jich měl víc, ale já jsem je prodával na školním trhu. Takže jich tolik nemám. Bylo by jich tak 2x víc, takže... A to by bylo to video tak na 40 minut. A bylo by na párty, takže náramky by měly těch 40 minut. Takže je to takový jako hezký, prostě... Jako třeba na pláž, když máte nějaký takový ty šaty, takový ten kickový křipec, prostě. I will love it. I will love it for you. Fakt hezký. Takže, yeah. To je tento náhrmeček. A tady, ten je takový podobný, akorát mně se mega líbí prostě ta kombinace. Prostě, si vezmu ten ring light, jo, abyste to přáně viděli. Jestli se teda vorepnul se. Prostě look at it. Je jinak ring light, jo, kdyby něco. Já se asi dám. No, dám se sem, abych byl hezky nasvícený. Ho zase připnem, doufám, že jste to viděli. Prostě hezký. Mně se líbí, je takový jako ťuťuňuňu. Já. Tak jako další, tady mám tady ten s kytkou, který byl pro moji mamku. Ale je takový zvadlaj. Ta kytka není zvedla, ale takový ten náramek, mě se moc, má to myslím vytahaný, asi moc tu gumu. Prostě I don't like it, takže jsem jí to nedal, udělal jsem jí další. Next. Tady mám s tady tím lístečkem. Asi duchové mě tady straší, už to tak bude. Tak jako další, tady mám tady ten zelený. Cutesy. Hezky s lístečkem. A super. Next. Tento modrý. Je mi malej, ale taky takový jako hezký. Ale ty už nenosím. Tady ten s motýlem taky. Ty nenosím. Protože ty modrý perličky mi nesluší moc, si myslím. Pak tady mám další, ten je od mojí kamarádky. Jestli se na to kouká, tak ví. Dostal jsem ho, když jsem byl na vánočních trzích, tak mi dala právě. Protože taky vyrábí, myslím. A je takový jako, tady to vypadá mega jako prdel. Tak, po krátké pauze jsem zpátky, protože ještě jsem potřeboval nic udělat, doklidit trošku a a náramky už asi skipnu, protože teď mi spadnu. Prostě úplně mám teďkon mega, já vím, že je to jakoby dobře, ale prostě já mám strašně vždycky takovou úplně kreativní prostě jakoby chvíli. A nebo mám mega prostě jakoby confidence boost. A prostě love it. A vždycky, když mám confidence boost, tak si třeba natočím něco prostě. Love it. Jako další tady máme náhrdelníky. Jako první bych začal tady tou láskou, která mi ztratila. Ale love it. Prostě to je úplně hezká barvička. A miluju. Miluju ho. Já se ho dám teďko na krk. Je na chvíli. Jo, abyste neřekli. Prostě love him. Takže zase ho osundáme. Tak tady ten jsem dostal od někoho. Jo, dostal jsem ho od někoho. A miluju ho. Takže to je jeden můj nástrojník. Další, tady máme tady ten řetízek, který je mega random třeba. Ale love him. Ne, nemiluju ho. Nosím ho třeba, nevím jak se ho, jo. Takhle ho nosím na břicho a je to mega hezký prostě. I like it. A mega to pak studí. Takže... A jako třetí, tady máme tady ten mušličkový, který nebudu teď sundávat, protože ho mám teď na krku. A miluju ho. Taky koupil jsem toho za 1 euro. A pak jsem se tam vrátil k tomu stánku, že si asi ještě něco vezmu, protože tam měl reálně všechny tady ty náhradníky za 1 euro. A týpek na mě prostě mě se řval, že tam kradu. Jsem byl úplně sprostý, jo, prostě. Nebudu říkat, jsem říkal. Ale pak jako přestal. A mě jsem pak třeba vyfakoval. Jakoby, to jsou Turci tohle. Takže jakoby pokud bys mi něco udělal, tak tě deportujou.
a půjdeš jako dělat animátora zpátky, asi. A další kapitolu. Tady to byla hodně krátká kapitola, protože náhrdelníky moc nemám. A další kapitola jsou prstínky. Já mám prstínky tady ty pletený, ale jsou hezký. Já si dám třeba, tady ten o tom rovnou budu kecat. Tak tady ten, prostě je strašně hezký. Jak jsou vlastně ty černý a pak okolo jsou takový jako průhledný a tam je taková černá ťupka vevnitř. Mám trošku špitavku. No, tady ten je strašně cutesy a mám ho rád prostě. A dal jsem tam myslím jiný provázek a teď mě straší duchové, jo. Asi udělám nějaký díl prostě o duchách. Help, nevím, jak to říká. Prostě ghost epizodu o mých ghosts in my house. Yeah, takže to je tento. Pak ještě zapomněl na takovej můj velice zajímavý náhramek. Jo, trošku throwback. A je mega takový random. A nenosím ho. Jako další prstínek, zůstaneme u prstínku radši. Mám tady tento. A ten je takový jako, takový hezký, prostě. Look at him. Já ho mám rád. Tak, ty prstínky fakt budou rychlý, protože nechci, aby to mělo 3 hodiny. Pak tady ten prstínek, ten je průhledný a taková jakoby světlá modrá. A ten taky nenosím, jako další tady ty prstínky. Občas nosím takový ten černý, jak jsem vám ukazoval. Jinak vůbec. A pak jako asi poslední je tento fialkový. A to je konec. Tak doufám, že se vám dnešní video líbilo, protože jako ostatní videa jsem se je užil. A miluju prostě natáčet a miluju vaše ohlasy. Reálně ani nevíte, jak prostě mě strašně moc potěší, když mi prostě někdo napíše, že mám jako strašně hezký kanál a že se to třeba jako snaží přeposílat. Jako pro mě je to fakt jako prostě slzička mi uroní. Jste fakt jako sweet. A miluju vás prostě a snažím se tady budovat hezkou komunitu a myslím si, že se mi to zatím daří. Takže napište mi do komentářů zase secret emoji. Si dáme třeba, dáme si, co ještě nebylo. Teďkom přemýšlím. No, to je jedno, prostě napište nějakýho svého oblíbeného emoji asi do komentářů a já vám to stejně lajknu, protože těch komentářů je tam tak 5 vždycky. Což je taky strašně hodně a prostě, já vám třeba děkuju. Budu mít, že mám prostě na tom Yapping videu mám prostě asi 13 lajků. To je hodně, ale jako prostě na to, že jsem jako nikdo. What do you mean? Je to strašně moc. Takže uvidíme se u dalšího videa a bye!